Velemoudrost, ovznesme se a poslyšme svaté evangelium pokoj všem. I duchu tému. Od Matouše svaté evangelní čtení. Sláva tobě, Pane, sláva tobě. Pozor mějme. Po šesti dnech pojal Ježíš Petra a Jakuba a Jana, bratra jeho, i uvedl je nahoru vysokou soukromně a proměnil se před nimi. I zaskvěla se tvář jeho jako slunce, roucho pak jeho učiněno bílé jako světlo. A aj ukázali se jim Mojžíš a Eliáš, rozmlouvající s ním. A odpověděv Petr řekl Ježíšovi, Pane, dobré jest nám tuto býti, chceš-li uděláme tuto tři stánky, tobě jeden Mojžíšovi, jeden a Eliášovi jeden. Když pak on ještě mluvil a oblak světlý zastínil je, a aj hlas z toho oblaku řkoucí, tento jest ten můj milý syn, v němž se mi dobře zalíbilo, toho poslouchejte. To uslyše vše učeníci, padli na tváři své a báli se velmi. A přistoupiv Ježíš, dotekl se jich řka, vstaňte a nebojte se. Pozdvihše pak očí svých žádného neviděli, než samého Ježíše. Když pak se stupovali z té hory, přikázali jim Ježíš řka, žádnému nepravte tohoto vidění, dokudž by syn člověka nevstal z mrtvých. Sláva tobě, Pane, sláva tobě. Ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Kristus posredi nás. Jestli bude. Po šesti dnech pojal Ježíš Petra a Jakuba a Jana, bratra jeho, i uvedl je na horu vysokou soukromně a proměnil se před nimi. Po šesti dnech. Po šesti dnech od čeho? Bratři a sestry, co bylo před šesti dny? To je důležité. Aby jsme správně pochopili sled těch událostí, tak jak se vyvíjeli, tu provázanost. Je třeba, abychom se zajímali i o to, co předcházelo výstupu Ježíše se svými třemi apoštoly na vysokou horu, na horu Táborskou.
Před 6 dny Ježíš tváří v tvář učedníkům a zástupům učil je a poučoval o království Božím. A my to zkrátíme. A on skončil to svoje poučování výrokem. A stojí tu někteří z vás, kteří neokusí smrti, až uvidí království Boží přicházející v moci. A po 6 dnech vzal Petra, Jakuba a Jana a vystoupil s nimi na horu vysokou. Svatý evangelista Lukáš, pokud budete číst tento stejný úryvek evangelní, dodává, aby se tam modlil. To je taky důležité. Víte, jak se synoptici doplňují. Každý zdůrazní to, co v té chvíli mu duch vnukl, a jiný zase zdůrazní nějaký jiný akcent, a oni zdánlivě nesouvisející detaily nám nakonec dají plnohodnotnou mozaiku té události. Vystoupili nahoru vysokou, aby se tam modlil. Říkají svatí otcové, že to mělo být takové všenoční bdění. To znamená, že tam pak padla tma. A my jsme si tu nedávno říkali, jak je důležité, aby člověk vystupoval na vysoké hory, že? Na vyvýšená místa. A když ne fyzicky, tak určitě tady, ve svém vnitru, aby tam byl o samotě, odpoutaný od ostatních lidí, od davů, od světa, který víří v tom sebevražedném víru a apostáze, a že je důležitá i ta tma noční, která odstíní všechny ty světské záře, které jsou ve skutečnosti temné, že? Ale na první pohled pro člověka neduchovního, duchovně slepého, mohou být lákavé, že rozptilují ho, svádějí ho. Taky teď Ježíš vystupuje s 3 učedníky na vysokou horu, aby se tam v modlitbě před nimi proměnil. Je důležité to v modlitbě, jak dodává Lukáš. Proč vzal Ježíš sebou 3 učedníky? To znamená, těch ostatních 9 zůstalo dole pod horou, že? Proč tam nevzal všechny? No, Ježíš dobře věděl, co chce udělat, to vyplývá už z toho, jak jsme v úvodu řekli, co bylo před 6 dny. A mezi těmi učedníky byl také Jidáš. Nehodný vidění království Božího, jak se projevuje v moci. A protože toho Jidáše nechtěl Ježíš učinit důstojným toho patření, a zároveň ho tam nechtěl nechat samotného, protože Jidáš by pak oprávněně, a tak by to někteří určitě vyhodnotili, tak on ho tam nechal, on ho přezíral, on ho ignoroval na rozdíl od těch ostatních. No tak Jidáš pak měl důvod ho zradit, že? Když se k němu tak pán choval. No tak tam nechal ty ostatní, včetně Jidáše. Zas někteří otcovi říkají, že mu to tak moc nevadilo, protože asi nebyl nějak horlivý do modlitby, aby trávil noc na modlitbách. A vzal sebou Ježíš jenom ty 3. Ve starém zákoně najdete v Pentateuchu ustanovení, že aby některá věc, některá událost, třeba při soudních sporech, ale nejenom, byla dosvědčená, byly potřeba 2 nebo 3 svědkové. Ne 1, ale 2 nebo 3. Ježíš vzal sebou 3
ze svých apoštolů. No jo, ale co ten Mojžíš a Eliáš? Aj ukázali se jim Mojžíš a Eliáš rozmlouvající s ním. Dva proroci, že? Navíc. Dva proroci a tři apoštolé. Mojžíš, ten byl povolán k tomu, aby svědčil těm, kteří byli v tom podsvětí, těm zemřelým. Eliáš byl povolán k tomu, aby v ráji oznámil tuto událost Henochovi, a apoštolé, ti měli po Ježíšově smrti, čteme v závěru Evangelia, žádnému nepravte tohoto vidění, dokud by syn člověka nevstal z mrtvých. Apoštolé po zmrtvých stání Ježíše měli svědčit o té veliké události, která se před nimi odehrála na hoře Tábor, všem národům na světě. Někdo by si zcela oprávněně mohl říct, no, jak Ježíš vybral zrovna ty tři, proč zrovna tady ty tři, proč ne nějaké jiné tři apoštoly. My víme z učení našich církevních otců, kteří to převzali od svých otců a oni od apoštolů a apoštole od Ježíše. A svatý apoštol Pavel o tom mluví a píše ve svých listech, že následování Krista je charakteristické takovými třemi mohutnostmi, takovými třemi cnostmi, které v člověku, který Krista následuje, zrají. A to jsou víra, to jsou naděje, to je láska. Víra, naděje a láska. Apoštol Petr symbolizuje v této trojici tu víru. Pamatujte, byl to právě apoštol Petr, který první vyznal Krista Kristem. Ty jsi syn Boží. Ty jsi Kristus, syn Boha živého, že? Horlivec ve víře, Petr. Jakub, ten symbolizuje v té trojici naději, protože on jako první ze všech s tou nadějí na naplnění Kristova zaslíbení, že bude s ním věčně žít jeho království, položil pro Krista život, že? Jakub. No a Jan symbolizuje tu lásku. Na poslední večeři se naklonil na prsa Ježíšova, že on taky říká ve svém evangeliu, Bůh je láska. Byl to taky on, kdo z lásky ke Kristu jediný zůstal pod křížem s Marií a byl svěřen Marii jako syn a jemu Maria jako matka. Ale je samozřejmě podle učení otců také možno chápat to tak, že ten Petr, protože každá víra je spojena s láskou, jinak je taková mrtvá, že víra bez lásky, to může být fanatismus například. Ten Petr tam symbolizuje tu lásku taktéž. A ten Jakub tam symbolizuje mučednictví. Když pokládáš život za Krista. A ne možná jenom mučednictví krve, že? Ale všechno to, co člověk obětuje pro Krista. Tam patří i to vyznavačství, že? Které zejména v dnešní době je tak důležité. Aby v tom šílenství, kterým ďábel skrze svět tlačí na člověka věřícího, aby člověk nepolevil, ať to stojí, co to stojí, a zůstal Kristu věrný. A ono to může stát hodně. Stojí to i život mnohé. Ale i když nepřijdeš o hlavu, chceš
Chceš-li zůstat dnes Kristu věrný, tak to vyžaduje oběti. Takové malé mučednictví. No, a Jan v té trojici, podle té druhé vrstvy učení svatých otců, symbolizuje čistotu, že? Čistotu těla, čistotu ducha. Takže láska, mučednictví, odevzdání se Kristu se vším všudy a čistota. To jsou ty tři učedníci Kristovi. No a co se tedy stalo, když se Ježíš před nimi v té modlitbě proměnil? V modlitbě, jak jsme řekli, je důležité, protože nás tím Ježíš učí, že právě skrze modlitbu dochází k tomu proměnění, ne už Krista, ale mému proměnění, tvému proměnění, tvému proměnění. V modlitbě se proměňuješ, když vystoupáš s Kristem na horu soukromně, oproštěný od toho burácejícího světa, a tam se modlíš. A tam patříš na Ježíše. A dochází k proměnění. A to proměnění je provázeno tím, že se ti otvírá duchovní vidění a ty vidíš Ježíše v jeho slávě. Vidíš království Boží přicházející ve své moci. Protože tam, kde je Ježíš jakožto král království Božího, tam je království Boží. Kde je král, tam je království. Čili modlitba nahoře, možná jenom té niterné, odpoutaný od světa, přikrytý závojem tmy, která filtruje svět, s Ježíšem. Ježíš tam učedníkům, jak my čteme, ukázal něco ze své božské slávy, něco, zdaleka ne plnost. To by umřeli, to by nevydrželi, to by zahynuli. I zaskvěla se tvář jeho jako slunce a roucho pak jeho učiněno bílé jako světlo. No. Ono to vypadá jako, že se Ježíš proměnil a stal se něčím jiným, než byl. Ale to není tak, bratři a sestry. Ježíš takový byl neustále. Jenom teď odkryl těm třem učedníkům svým, apoštolu to duchovní vidění, ten duchovní vid, ten duchovní zrak, a oni uviděli částečně to, jaký Ježíš ve skutečnosti je. Jak skrze Ježíšovu lidskou přirozenost září božství, sláva božství, moc božství. Kdyby jim Ježíš ukázal slavu svého božství naplno, jak jsme řekli, tak už by se z hory nevrátili, že? Není dovoleno člověku vidět plnou slávu Boží tváří v tvář a zůstat naživu. Petr tam potom, oni padli na zem, že? Protože i tak to bylo na ně hodně, takže se tam skáceli všichni tvářemi k zemi. A Petr jakoby začal blouznit, jako pane, uděláme tady tři stánky, jeden tobě, jeden Mojžíšovi, jeden Eliášovi. Je nám tady dobře. Kašlem na ten návrat. My už tady zůstaneme. To je to ono. To je to, co jsme hledali. To je to, co jsme od tebe čekali. To je to, co jsme tušili, že nás k tomu přivedeš. A my v tom tady chceme zůstat. Představte si, že tady v chrámu, v té modlitbě se ti otevře to duchovní vidění a ty uvidíš tady na svatém prestole, jak září ta sláva Boží, kněz mizí v té záři, jako když dáš nějaký předmět proti slunci, tak ho přestaneš vidět a září je jenom to oslnivé světlo. A ty nebudeš chtít z chrámu odejít. A řekneš to, co stojí vedle tebe, je nám tady dobře, už tady zůstaneme. Nemusíme jíst, nemusíme pít, už se nepotřebujeme vracet do světa. Tady je nám dobře.
To je to, co jsme hledali. No, ale to nebylo všechno. Když pak on ještě mluvil, aj oblak světlý zastínil je a aj hlas z toho oblaku škoucí. Tentoť jest můj milý syn, v němž se mi dobře zalíbilo. Toho poslouchejte. Oho, bratři a sestry, jaké ještě větší požehnání, třeba my, co pojedeme teď na Balkán, tak Sebové říkají blagoslov, že? Blagoslov, požehnání. A blagoslov, to požehnání je vždycky požehnání a zároveň úkol. A ten úkol ty plníš v moci a síle toho požehnání. I sa poslušel tomu požehnání. Jaké větší požehnání bychom ještě chtěli, než to, že nám ho dává sám Otec nebeský. Tady je svědectví apoštolů, kteří splnili to, co jim Ježíš řekl, a oni svědčili, a toto evangelium je důkazem toho svědectví, oni svědčili o slávě Boží zářící skrze Ježíšovu přirozenost, o tom, že Ježíš je syn člověka a syn Boží, syn nebeského Otce, předvěčně rozený. Apoštolé dávají svědectví, že? Když budete číst svatého Jana, co on tam říká? To neznamená, že my jsme si něco vymysleli, přátelé, nějakou konstrukci logickou, jako svědectví. Ne. Ale viděli jsme slávu jeho jako od Otce jednorozeného, plného milosti a pravdy. A Petr? To jsme slyšeli před chvílí. My jsme tam byli na té hoře Táborské, my jsme to viděli, říká apoštol. A my jsme slyšeli, jak řekl Bůh z nebe, Otec, toto je můj milovaný syn. A blagoslov, toho poslouchejte. Skrze apoštoly řečeno nám všem, tobě, mně, tobě, všem, toho poslouchejte. To je požehnání Otcovo, bratři a sestry. Všemohoucí Bůh, stvořitel všeho, viditelného i neviditelného, Otec milující, který dal pro tebe jednorozeného svého syna, ti říká toho syna mého jednorozeného, kterého jsem poslal, aby každý, kdo v něho uvěří, nezahynul, ale měl život věčný, toho syna poslouchejte. Tak dospějete jako moje děti do mého království. No. A já teď stojím před tím požehnáním, před tím blagoslovem a mám dvě možnosti. Buď ho budu ignorovat a nebudu ho poslouchat. To znamená, že jsem sebevrah. Nejenom drzý, nejenom odporný vůči Bohu, nejenom nesmírně hloupý, naivní, otupělý a zatemnělý hříchem, ale sebevrah. Postavit se proti Božímu požehnání je sebevražda. A tak to skončí, jestli v tom se trváš bez pokání. A druhá možnost, Bůh mi dal požehnání a řekl, že mám poslouchat Ježíše Krista. Toho poslouchejte. Toto je ten, ve kterém já jsem nalezl zalíbení, ve kterém se mi dobře zalíbilo. Toto je on. A my, bratři a sestry, ruku na srdce, koho my všechno jsme ve svém životě neposlouchali a možná do dneska posloucháme, že? Jaké šarlatány, jaké předstírače, jaké uspávače hadů, jaké mágy mediální, dokonce jaké hlupáky, že? Stačí, aby měl šlajfku a vysoký post.
Nebo aby ta hlava mluvila z televizní obrazovky a o, to je pravda, to musíme, to musíme. Mámko, běž, kup dalších 7 svetrů na zimu, budem potřebovat. Řekli v televizi, že si máme nakoupit svetry, protože... Víte proč? Ale Otec nebeský ti říká, ne tyto. Ne tady tyto loutky, marionety, který si ďábel vodí prostě, jak se mu zachce, ale toto, ve kterém jsem nalezl zalíbení, ve kterém se mi dobře zalíbilo. Tento jest můj milý syn, v němž se mi dobře zalíbilo, a toho poslouchejte, ne tamty, toho. Tamty poslouchej, pokud to není proti svědomí a proti Božímu zákonu. Do té míry je poslouchej. Jakmile to začne křížit Boží zákon a ohrožovat tvoji spásu, a pak je Satanas. Jestli to neuděláš, jestli budeš dělat kompromisy, jestli budeš švejkovat, aby to jako vypadalo, že posloucháš, tak se tam tak trochu namočíš, ale ve skutečnosti si budeš tvrdit, že vlastně ty neposloucháš. Ne, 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 ne. Vaše slovo budíš ano, ano, ne, ne, bratři a sestry. A doba je taková zralá a těhotná potřebou tohoto přímého jednání a vztahu vůči našemu Bohu. Pozbyše pak očí svých žádného neviděli, než samého Ježíše. Když pak se stupovali z té hory, přikázali jim Ježíška. Žádnému nepravte tohoto vidění, dokud by syn člověka nestal z mrtvých. Ale my tady to svědectví od apoštolů máme. A to znamená co? Oni dostali blagoslov, aby to neříkali nikomu, dokud nevstane z mrtvých. Neboli, to není těžká logika, jakmile vstane z mrtvých, tak už to můžete říct. A oni to řekli. Takže to znamená zároveň, že Ježíš vstal z mrtvých. Žádná pochybnost. Další důkaz Ježíšova z mrtvých vstání, bratři a sestry, v tom dnešním evangeliu. Vidíte, že ten úryvek evangelní je poměrně krátký. Ale mohli bychom tady ještě hodiny o něm mluvit a neustále bychom odkrývali další a další vrstvy. Tak je to s každým řádkem svatého evangelia. Čím četněji krát ho čteš, čím déle ho čteš, čím pozorněji ho čteš, s čím více otevřeným srdcem i myslí ho čteš, tím větší hlubinu pravdy v něm nalézáš. Takže přeju sobě, bratři a sestry, já přeju i vám všem, kteří jste dnes neváhali vyměnit výdělek dnešního dne a přijít do chrámu v tak veliký svátek, jaký dnes slavíme, proměnění Páně, preobraženě Gospodně. Přeju sobě i vám, abyste vystoupali na vysokou horu osamoceně s Ježíšem, abyste se tam modlili, aby vám tam Ježíš v té modlitbě odkryl to duchovní vidění. A viděli jsme všichni, bratři a sestry, tu slávu jeho jako jednorozeného od Otce plného milosti a pravdy. Kéž se tak stane. Amen, amen, amen. Sláva Otcovi, Synu i Svatému Duchu, i nyní, i přísně, i vo věky věkov. Amen. Svatý, věčně pomiluj nás. Svatý Bože, svatý grechy, svatý věčně pomiluj nás.